se Šupiníka na Šupiník z dalšího Monster Huntera, samozřejmě story z dvojky, jak jinak. A dneska lidi, budeme pokračovat dál, dneska si dáme druhý díl, protože jste mi strašně moc psali o to, abych z toho natočil hned další videjko, tak jsem si říkal, tak proč to neskusit, sakra. Pojďme z toho natočit další díl, protože z té teďko bychom měli konečně vylíhnout právě to vajíčko, takže já jsem osobně zvědavej, jak ho vlastně vylíhnem a vlastně, jak bude vypadat ten náš pták, protože co si budeme, tam proti kterýmu jsme minule bojovali, tak byl docela dost silnej a jestli budeme mít nějakýho takovýhleho ptáka taky, tak to bude docela jako vtipný a budeme docela dost silný. Tak uvidíme, jak to dopadne. My jsme, pokud se vám videjko líbí, určitě dejte like, jestli chcete i další pokračování, napište ještě do komentářů a jdem se do toho vrhnout, tady k němu tady hezky dojdem, on nám samozřejmě zase něco řekne a jo, uvidíme, jak se nám teda to vajíčko snad jako vylíhne. Hele, už tam vidíme. Už tam bylo, viděli jste ho? Nice. Tak já se fakt zvědavý, jak to teď dopadne. And you're the one who found this egg? Yep, that's right. I can tell a good egg just by the smell. I see. Just as Kana said, you are an odd feline. And you clearly know quality when you see it. It's a very fine egg, I'd say. You're going to hatch a great little monstie from it. I wonder what kind of monster it'll be. I can't wait to find out. Go on, stand in front of it. Počkej, oni nevědějí, jako, jaký stvoření z toho bude. Já mám taky jako dojem spíš, že by to mělo být právě jako ten pták, kterýho jsme jako tam měli, ne? Přece jenom to bylo snad jeho vajíčko, ne? What's he doing? It's the ceremonial dance of our people. We perform it to bring luck to a ship's voyage, or to pray that a strong and healthy monster will hatch from an egg. Whoa! Possum moves! Ready? Now hold up your kinship stone. It will link your heart with your monstie and help it hatch. Believe in yourself. You can do this. Počkej, tak teďko se na to fakt zvej. Co tam teda bude za zvíře? Co tam teda budeme mít? Jak jsem to říkal, to je jasný. Kulujaku, ježišmaja, to je jméno. Kulujaku, to je jméno. A takový malinkatej, no, já bych tomu klidně řekl, že takový trošičku pštros malinkatej, no, chápem se. Edit name, jaký tomu dáme jméno? Vy víte, jaký tomu dáme jméno. Prostě, jaký jiný jméno byste očekávali než Makanda, prostě. To je pe normální, no, prostě. Makina už chce tam mi ukazuje, že mi dá facku, no. Normálka. No, takže máme teda takovýhle krásnýho ptáčka. Pěknej. Počkej, on má na jazyku zuby? Viděl jste to tam? Taky, nebo jsi si to všimnul jenom já? Nicely done. It's already accepted you as its rider. I'm so proud. If only your grandfather were here to see this. What you doing, Ronmar? You want to stay with the rookie? Seriously? And after everything I've done for you? Ronmar's just being honest with his feelings. Perhaps if you were gentler with him, maybe. Hmm? Oh, is that so, Mr. Hero? I ought to wash your mouth out of soap. Come now, Kana. There's no harm in it. All right, fine. After seeing how much you've bonded, I can't exactly object. Just take good care of Ronmar, okay? You and your monsties gotta work together to help each other grow. Got it?
going, buddy? Chudák teda ta Číča, jak trošičku dostává takhle hezky přes tlamu, no, co si budem. Ale tím pádem v tom případě máme dva vlastně ty monstra, máme teda Makandu a máme pak tohohle Ranmara teda, jo, což je jako cool, jako místo toho, aby jsme dostali jenom jednou, tak máme dva. Kváme teda bude říkat, že teda play, co asi jako nejspíš teda budeme teďko dělat dál, tak já si teď nějak projdu a snad teda jako uvidíme co a jak. Takže máme teda prý projít nějaký monster den, takže mohli bychom se teda na to kouknout, nebo i Rider Overlook se to teda jmenuje, jo. Takže tam bychom se na to když tak mohli kouknout, uvidíme, jak tohoto jako reálně jako dopadne. Dostali jsme teďko od téhletý holky i nějakou knížku, ve které asi máme prý nějaký recepty na kombinování předmětů. To bychom se když tak třeba asi potom vytvořili i nějaký jako healy a takhle, nebo něco takového. Nicméně máme teda další quest Looking Over the, Overlook, bohaté, to je taky divný spojení. A ok, tak se tam teda jako mrknem, uvidíme, jak to dopadne. Počkej, stables, visit the stables to manage your monsters and eggs. O, takže dostájí, teda máme asi nejspíš teda jako zajít a tam dokonce prý můžeme teda i nechat vylíhnout potom další, když tak, tak pokud jako získáme nějaký další ty vajíčka, jo. Takže na to jsem celkem docela zvědavý, jako kdy nějaký třeba zase nalezneme, no, uvidíme. Tak či tak, máme prý zajít teda tamhle, tak teda na minutku tam teda jako zajdem, uvidíme, jak to dopadne. Počkej, koho to tady máme, to je tahleta zase, ta Kaina. Jasně, a Bramečko tady teďko říká, že můžeme dokonce přijímat i nějaký subquesty, což jsou teda questy, které jako nejsou úplně totálně důležitý, takový ty vedlejšáky, takže jako můžeme si klidně něco jako přijmout, co si budem. Jenom teda reálně nevím, co bychom mohli dát, hele, Hatching Eggs, to bychom možná mohli dát, že bychom třeba mohli právě získat nějaký vajíčko, no má ho prostě vylíhnout, jo, uvidíme, jak to dopadne, schválně, takže tohle si teda přijmem. A co teď jako, já to asi jako reálně vidím na to, že asi teda vylezeme ven a asi jako půjdem. Afternoon, evening, dáme afternoon, jo, dáme si tenhle ten čas a uvidíme, jak to dopadne. Tak jsme teda venku a já si teda hezky takhle nasednu a máme se prý vydat tady tím směrem, takže stačí, když takhle někam teda jako dojedem a kam teďka jako dorazíme. This is normal time to shine. Pozor, my můžeme teda vyjet takhle nahoru. Tak to je hustý. Oh, pěkně, pěkně, pěkně. Ok, takže jsme se takhle dostali teda nahoru, což je teda pro mě teda jako novinka, že se díky němu teda můžeme dostat na nějaký určitý místa, kde jsme teda jako vůbec ani nepočítali. Tady si můžeme sebrat nějaký krystaly, tady můžu dokonce vzít nějaký med, dobře. A zajdeme tady do této teda kejvky, jo, tak uvidíme, co teda v té kejvce teda jako najdeme, no. Jasně, teď to radši pročtu. Jasně, že prý tady v těch kejvkách se prý nacházejí právě tyhle ty vajíčka, takže tam většinou je možnost prostě nějaký to vajíčko najít, takže doufám, že to vajíčko najdem, ale nevím, těžko říct jako od koho, že jo, jako to uvidíme, no. Ok, takže jsme teda vevnitř a pojďme to tady teda jako hledat, by whisker tailing, počkej, šup, ještě jestli nějaký kombinačky prý s těma houbama, tak prý seberem ty houby, seberem si je, blue mushroom, ano, tady mám teda další, děkuju, a ono je tady docela jako dost, takže já bych je možná mohl nabrat asi jako všechny, když tak je třeba jako aspoň prodáme třeba. Pokud to samozřejmě půjde. Tady mám nějaký kosti, Monster Bone S. Ty vím, že v Monster Hunterovi se docela dost jako sbírají ty kosti, takže to jsem si nabral. Ok, pojďme teda dál. Co tady teda najdem? To mě jako asi nejvíc jako zajímá. Hlavně, co je toho dobře, ty kámo? Co je tohle dobře? Asi nic. Teď se můžeme vydat buď tady dolů, nebo jsme možná mohli jít i tam na stranu, ale těžko říct. Počkej, přeskoč to, jo? Šup, přeskoč to. Díky. Co je to tady? Ta čestka. Life suit jsem získal nějaký. Zajímavý. Počkej, já tady, což tady budeme útočit tady na tohohle týpka. Zautočíme na něj nebo se to zatím jako asi vykašlem? Dobře, tak já tady zautočím. Dáme si nějaký ten soubojíček a uvidíme, jak to dopadne. Time to battle. Tak pojď. Můžeme to vlastně zároveň koukám i urychlit, což je docela taky cool. Monsties, můžu už to přeskočit? Ne, ne. Já nemám toho svýho. Když dám switch monsties. Ha, vezmu si Makandu schválně. Tak. Máme ho tady, protože už je vyrostlej? Aha, tak to jsem teda jako nečekal. Dobře, tak dáme power proti němu, jo. Uvidíme, jak to dopadne, jasně. Moc se mi to nepodařilo. Tak to bylo docela silné, tak pojďme dát třeba speed, jo. A nebo dáme, počkej, něco jiného. Skills? Bych možná mohl dát skill. Uvidíme, jak to dopadne. Speed a tak. A máme draw, ale dobře, on ho teďko dodělá podle mě, ne? No, ne, ty kráso. Tak teda musím říct, že teda tohoto, kterýho máme teď tu Makandu, prostě řeknu, tak je opravdu dost dobrý, teda na nějaký ty souboje proti tomuhle tomu Raptorovi. To je fakt pěkný. Prostě Makanda je dobrá bojovnice, no, jednoduše. Ok, takže vidím to jinak. Pojďme teda se vydat
dát teda dál. Tady toho teďko, co je na levo, tak toho bych asi jako nechal, prostě půjdeme jako dál. Tady do té jeskyně. Máme to tady teda prostě nějak jako prohledat, to je naším jako cílem. Takže uvidíme, co tady teda jako dneska najdeme. Tady máme teda další nějakou, krystaly nějaký, dobře. Co máme tady, nějakou žábu, tu ale nemůžeme bohužel sebrat, což je celkem škoda. Hele, vajíčko, nazdárek. You see that monster buddy, ano, ano, tohle budeme asi nejspíš muset porazit a pak mu sebereme teda vajíco a možná si ho teda necháme asi vyrůst. Uvidíme. Nicméně, přeměníme si teda to monstrum na makandu hezky a máme teda makandu tady, děkuju. Aspoň potřebujeme na XP, že jo, takže prostě to se hodí taky. A dáme speed a tak, jo, tak pojďme to vyzkoušet. Jak to dopadne, máme draw zase. Aha. Dobrý, tak pojď, teď ho dostaň. Víte, jsme nevěděli, kolik on teda dal, tak já dám technický útok, schválně. Jak to bude... BTF, on si sebral kámen. Oho. Teď jsme to dali, dobrý. Pěkně, ok. Technický, dáme znovu technický atak, jo, pojď. Pozor. Dobrý útok, jsme dali dvojnásobnej. Ještě jednou. Double atak další. Ty krásom, jedem. Už je prej naštvaný. Když je naštvaný, tak prej utočí daleko víc, tak si musíme dát na to docela dost pozor. Tak přičká dám right, jo. Dobrý. Tak pojď po mně, hele. Dáme ten skill, jo. Schválně, zkusíme. Uvidíme, jak se nám to podaří, nebo spíš jak to bude vypadat. O, mám klikat Ačko. OK. Dělej, klikám. Dělej. Mám ho. Pěkně, se nám podařilo. OK, další technický útok, děkuji. Stone Shield si udělal, díky. To se mu celkem podařilo a já jsem dal zase další útok pořádnej. Tu docela jako jedem, hele, nechci nic říkat, jo. Tak, sakra, teď mě dostal. Mám defeat. Počkej. On mi zničil jedno srdíčko, ještě máme další dvě. Si musím dávat teda jako pozor teda reálně, jo. Takže musíme to nějak teda vymyslet. Dáme charge tackle. Sakra, zase mě dostal. Kurňa. No, to není moc dobrý, tak já budu používat tohle ten útok, teda možná asi. Stone Shield, děkujem. Dobře. Jako už by jako mohl umřít, ne? Nechci jako nic říkat, jo. Už by se celkem hodilo. Jako stále nevíme, kolik prostě on má HPček, což mi docela dost jako štve teda, no. Tak, nasedneme a dáme další skill, pojď. Explosion. Je to tam! Máme to! Skvělý! Takže velcí drom je teda zabitej a my jsme ho krásně porazili, protože máme level up, děkuju, všechny možné věci jsem sebral a mám esko, což je velmi dobré, protože to je to nejlepší hodnocení podle mě, pokud si nemýlím, nebo ještě možná maximálně může být SS a to je to úplně to nejlepší, no, ale podle mě docela fajn, takže OK. Pozor, tady jsou nějaké informace ohledně teda vajíček, jak je teda získat nebo jak je odnést. Prostě, že prej máme odnést na to vajíčko odsud a tím pádem ho takhle získáme. Jaký to teda bude vajíčko? Tady jsou, jich je víc. Okej, počkej. If you're not picking an egg, you need to get off your monster first. Okej, takže slazem. A teď si vybereme teda asi nejspíš vajíčko. Okej, získal jsem teda tohleto. A prej si to vajíčko, když tak můžeme i vyměnit, jo, kdyby náhodou. Třeba jsme chtěli třeba nějaký jiný, jo. No, tak jsem si teda vybral nějaký vajíčko. Bohužel, on teda, ta čiča. Tak neustále k tomu jako čuchala k těm vajíčkům a ona říkala, že no ani jedno z těch vajíček není jako nějak extra jako super, prostě co máš dělat, no tak prostě jsem si vždycky zkoušel prostě vybrat nějaký jiný, ale bohužel, jak to říct, no bohužel mám nějaký prostě vajíčko, co tam zrovna jako šlo jenom vzít, jinak ne, no. No ok, tak s tím vajícem teda vyjdeme ven a zkusíme ho teda vylíhnout, uvidíme jak to dopadne a já se budu modlit za to, že prostě z toho bude dobrý nějaký velociraptor, nebo jak se to jmenuje, no chápem se. Humby Bird Vivern, počkejte, že já mám teda jako vivernu, jakože, jak to popsat prostě, co mám jako sakra za vajíčko. Myslím si, že to na čem jedem, tak to ono nebude, těžko říct, takže pojďme se vrhnout teda dolů, můžeš se skočit dolů? Joj, teď umře. Ne, já jsem skočil do dinosaura, teda do monstra, sorry, no tak to není moc dobrý, no, ale dobrý, aspoň nahoře uvidíme jejich HPčka. Takže zkusíme dát teda speed attack, uvidíme, pěkně, to jsem mu dost dobře tady ubral. Ještě jednou, pojď. Power attack, ano. A tohle porazíme, pěkně. Boom, ty krása, jako docela už to máme jako vyřešený, tak pojď ještě. Power attack oba dva, děkuju, jeden je mrtvej.
druhej taky, tak skvělý. To se mi podařilo, to bylo docela rychlý, jo. Počkej, on utek. Zajímavý, jak zdrhnul. Ok, seberu si věci, děkuju. A jdeme odsud teda odjet, jako toho to byla prostě hrozná náhoda, že jsem zrovna skočil do něj. Teďko máme dostat tady k tomuhle tomu nějakému šéfovi zase znova, ale já to spíš vidím na to, že já bych chtěl se dostat teda hlavně tam, kde teda můžu já si nechat vylíhnout teda to vajíčko, což je, přemýšlím, prayerport, market, to ne, your house. Bude to tady dole, není to tady dole, kámo, kde to je? Možná to fakt asi spíš bude u něj, no ale tak těžko říct, no máme se teda k němu dostat, já si ho chci nechat vylíhnout hlavně. Tak u něj to opravdu teda jako nebylo, no, takže já bych teda zašel tady do těch stájí a schválně uvidíme, jak to teda dopadne s tím vajíčkem. Takže schválně, nazar kámo, a teď to teďka jak přeskočíme hatch egg a dáme tam to takhle krásně do vajíčko. Tak, schválně, co to bude? Co tam najdeme? Ok, velcidrom, dobře, jsem očekával, no. Tak dobře, tak máme teda dalšího velcidroma. A manage monstry, co se stane, když jako já ho nechci? Co s ním mám udělat? Release this monstry. Jo, můžeme ho takhle nechat jako utéct. Fajn, docela zajímavý. Tak lidi, myslím si, že dneska jsme to jako bude stačit. Dneska jsme si jako získali nějaký ty nový monstra, takže díky bohu za to. A mohli bychom třeba ještě tak pokračovat příště, pokud samozřejmě o to budete mít zájem. Uvidíme se někdy příště a zatím. Čus.